každý gólman vlastně si udělá pásku tak, aby mu co nejvíc vyhovovala, líbila se, a důležitý je prostě podle mě, aby tam měl nějaký symbol nebo tomu, čemu věří. Pro mě nejdůležitější je v zadní strana. Manželka je moje podpora. V těch těžkých časech mě hodně pomohla, takže za to jí patří taky velký díky. A samozřejmě tam je syn a pejsek. Já jsem takový rodinný typ, takže jsem si je tam takhle dal. A pak tam mám taky poděkování těm klubům. Tam, kde jsem se naučil bruslit, až vlastně přes Kanadu, Ameriku, kde jsem působil v juniorce, přes všechny kluby, až jsem to konečně dotáhnu do extraligy, takže těm klubům patří velký poděkování. Samozřejmě na stranách logo klubu a dominanta Liberce ještě. Já jsem před sezónou se rozhodl, že poprosím fanoušky a lidi, co se zajímají o brankáře, jestli by mě s tím pomohli, a tenhle ten návrh ze předu a ze stran se mě líbil nejvíc, ty fleky, cákance, který dělají takový ty detaily, ty masky. 31, to je vlastně moje oblíbené číslo a jsem rád, že ho můžu mít i tady, a myslím si, že s tím číslem mě přináší trochu štěstí. Tak nevím, jestli někomu nažene strach, prostě tygr je zvíře a řve prostě, no, takže asi tak bych to zhodnotil.